Mustangy GT, tady jede Shelby, no a ten je, to mě bzučí až tady normálně, jak to buble. Krasavec, krasavec. To nemusíte ani tunit, jak se říká, ani upravovat. Jsem opravdu zvědavý na časy, takže černý, no, děcka, tak si představte, že to má za 10,016 a ten bílý to měl za 11,250, to znamená, nejlepší čas, co by to měl za 10,000, to bylo Fiat, červený. Tak ten je momentálně nejrychlejší. Tak. Corvetta a další Ford Mustang Shelby. Ten vypadá trávě. GT500, to bude nějaký 5 litr asi teda. Tak. Je pravda, že tyhle vozy jsou v celku těžké, náhon na zadek, takže Corvetta, nízké těžiště, no 10,157 a Mustang má 11,250. Tak, děcka, a je to tady. Nejrychlejší sérově vyráběný kombík od Audi RS6 a Nissan GT-R. Momentálně dva vozy, co tady máme nejrychle, no, uvidíme, co Pepa ještě, ale jsou tady... Škoda, že tady nemáme Bugatti Veyron, protože to by vypadalo taky zajímavě. Tak, je to tady, Takže, já to vezmu jinak trošku, já to vezmu to druhé auto, které dojelo. Audina by si mohla mířit cíly s červeným Fiatem, protože to má za rovných 10. Takže opravdu krása. A jinak, Nissan GT-R za 8,172. Nádhera. Když to dostane pod 8, tak je to bonec. Tak. Vlastíku. Dáš to? Dáš to pod 8? Nebo 8 celých... Takže. Jo, Vlastíku, já jsem tady, promiň, já jsem schovaný. Takže jsou 3 měřené, tak to pořádně nadupej. Vzadu máme Porsche, děcka, na to se taky můžete těšit, protože ty časy jsou tam taky ohromné. Tak. A pojďme, bude to rychlejší jak...